Tak Honzo, jak hodnotíš remízu s Vítkovicemi? Tak, myslím si, že to je ztráta, že jsme tady měli vyhrát, bohužel jsme neobránili standardku na první tyč, ale první poločas jsme tam měli asi takový tři šance, které jsme bohužel neproměnili nebo nedotáhli do konce, no pak v druhém poločase jsme se dostali do vedení, a bohužel, jak jsem říkal, z té standardky jsme dostali na 1-1 a pak už jsme bohužel to nestihli obrátit. Viděl jsi hned, že ten tvůj gól je gól? Jo, tak myslím si, že to bylo docela dost za čarou, ale samozřejmě jsem to měl hrát asi líp, ale trochu jsem uklous, ale padlo to tam. Už v prvním poločase si měl jednu docela slušnou šanci, ale byl si hodně blízko golmanovi, nestihl si pořádně zakončit. Jak ty si tuhle šanci viděl? Jo, tak tam prošel Vlčák přes hráče, dával mi to asi na malý vápno, ale golman, jak jste říkal, už byl blízko mě, jak jsem to chtěl jenom tak líznout na první tyč, ale on to nohou dal pryč. No. Trochu se opakujou góly po centrech a hlavách, vlastně nedaří se hlídat ty nejvyšší hráče soupeře. Čím to je podle tebe, složením, výškovým složením týmu? No tak nemáme úplný velikány, ale říkali jsme si to a myslím si, že kluci to uskákali dobře, bohužel jedna standardka se nepovedla, dostali jsme z toho góla, ale myslím si, že jinak kluci to uskákali velmi dobře.